Tak, přátelé, ahoj, já vás všechny zdravím a jelikož jsme na přelomu starého a nového roku, tak bych vám chtěl takovým opět nezvyklým způsobem popřát všecko nejlepší do nového roku, abyste fungovali dobře všichni. A když jsme si přáli včera už s některýma lidma, tak jsem si šel hezky přání. Hlavně zdraví. A my ta naše přání vždycky máme nějaké a ta přání odpovídají asi tomu, jak daleko nebo jaké hranice má to naše vědění možná, nebo ta schopnost porozumění toho světa kolem. A já jsem mluvil nedávno s nějakým malým klukem a jsem se ho ptal, kdyby chytnul za to rybku a ta rybka by mu byla schopna splnit jakékoliv přání, co by si přál. A on říká, nějakou hračku, že by si přál. Jo? A já mu říkám, ta rybka by byla schopna splnit jakékoliv přání. A on říká, jo, já trvám na té hračce nějaký malý. A já si myslím, že s tím zdravím naším to je něco podobného. Si představte, že byste třeba věděli, že dopředu, že třeba znáte všichni určitě příběh o Titaniku a že byste věděli, že ti lidi prostě, kteří nastupují do té lodě, tak věděli dobře, že se ta loď určitě potopí. A teďka s těma lidma byste se setkali před nastupem do té lodi a teďka byste jim chtěli popřát, abyste jim přáli hlavně zdravíčko. A přitom byste věděli, že ta loď se potopí za několik hodin. Asi byste jim přáli něco jiného, aby to přežili ve zdraví, aby se zachránili, až se to bude potápět a tak dále. A Biblie je taková zpráva pro nás, že to zdraví má ještě větší trumfy a že to zdraví nám moc až tak v určitých momentech nepomůže, protože jsou ještě vážnější věci v životě než naše zdraví. A to je taky zdraví naší duše a to je ten náš charakter, nějak to spolu souvisí s naším charakterem. A když fyzické tělo je nemocné, tak ta nemoc občas odejde a my se uzdravíme, ale může to být taky nemoc nějaká smrtelná a potom ta nemoc to tělo naše zničí. A v Biblii je napsané o tom, že ta naše duše je nemocná v tom charakteru a že to je smrtelná nemoc. A píše, abychom bojovali o to, aby ta naše dušička byla v pořádku. A je to velká věc. Je to velká věc, má to obrovskou hodnotu. A takže vám přeji, abyste to užili skutečně nejenom po zdraví toho těla, ale i po zdraví té dušičky. A abyste věděli, co ten Pan Bůh nám tady zanechal za informace, za věci. A on říká, že vlastně posílá toho syna, Ježíše Krista, aby zaplatil, respektive prolil krev za naše hříchy. A že my pokud věříme tomu a vyznáváme ty hříchy, že ta naše dušička získává to zdraví. A takže já vám přeji, abyste přemýšleli o tom, o těch věcech, o tom tématu opět a abyste přemýšleli o tom, že člověk může získat zdraví nejenom toho těla, ale i zdraví té lidské dušičky a že to není zadarmo nakonec. Ani to zdraví fyzického těla není zdarma, ten člověk se musí hýbat a cvičit a jíst přiměřeně zdravě a tak dále. A nějak přemýšlet, nějak možná méně destruktivně a více pozitivně. No ale ta dušička taky, aby byla uzdravena, aby neměla tu smrtelnou chorobu těch hříchů, tak tomu je třeba taky něco dělat. Takže já vám přeji, abyste měli ta nejvyšší přání, abyste se snažili pochopit, jaké ty přání vlastně můžeme mít
A aby se vám ta přání samozřejmě splnila, ale oni se nesplní sami od sebe, oni prostě požadují nějaké podmínky k tomu. A zkrátka platí i v této oblasti bez práce nejsou kolače. Takže vám přeji hodně moudrých rozhodnutí možná, a abyste v tom novém roku zabojovali o ty velké hodnoty, o ty velké poklady. A ty velké poklady jsou zjeveny skutečně v tom Ježíši Kristu. Abyste začali ty věci studovat, abyste šli po tom, protože Pán Bůh nám tady nabízí moc velké věci, a kéž by ty velké věci pro vás byly tím vaším přáním, a to přání, aby potom nějak vygenerovalo tu vaši touhu a ten zápas o to získat ty věci. Takže hodně zdraví jak pro to tělo, tak i pro tu dušičku vaší, aby se vám vedlo, ale abyste taky měli hodně štěstí, protože člověk potřebuje i hodně štěstí, a které zase souvisí s něčím, ale to je na dlouhé povídání. Rád jsem měl možnost, že jsem vás takhle mohl oslovit, a já doufám, že se s některými z vás v tom roku příštím, možná teďka, pokud to sledujete už toho nového roku, tak v tom letošním roce zase nějak uvidíme, a že se setkáme nejenom tady přes ty videa. Takže všecko nejlepší a hlavně to zdravíčko nejenom pro to tělo, ale i pro tu lidskou dušičku vám přeji. Ahoj.